z Šuplíka a dneska tu Šuplíku z Minecraftu. Dneska lidi tady máme videjko z mapy Dwarven Mining Company a tahle ta mapa, já už jsem ji chtěl hodně dlouho natočit. Jde v podstatě o to, že my dneska budeme jako v fulzovkách nějaký trpaslík a půjdeme do obřích dolů, kde momentálně se naučíme úplně totálně nový šílený způsoby, jak můžeme minovat vše možný různý diamanty nebo irony, všechno možný prostě. Myslím, že tam budou i snad i jiný nový orečka, že tam bude toho strašně moc, budou tam nový stroje, kterýma můžeme všechno možný ničit. Jsem to strašně moc zvědavý. Prostě budeme důlní nějaký trpajzlík, který to můžete vidět. Dokonce možná budeme mít nějaký robotický psa, co tak jako dáčko vidím, a možná na nás budou útočit nějaký trolové. Jsem na to zvědavý. Lidi, pokud vám bude kolíbit, nezapomeňte hodit like, a když tady bude třeba 800 lajků, bude to fakt parádní. Jinak lidi, pokud se divíte, že proč mám najednou jinou webku, je to tím, že konečně mám za sebou green screen, konečně jsem se ho pořídil, a hlavně lidi, pokud se to dneska bude nějak třeba ještě lagovat, tak se tomu nedivte, dával jsem to tady celkem docela dlouho dohromady, aby to všechno fachalo společně, a pokud to prostě nějak ještě nebude fungovat, tak se za to moc omlouvám, ale mělo by všechno fungovat tak, jak by mělo, a mělo by to být krásně všechno ve Full HDčku na 60 FPSkách. Nicméně jdeme se to vrhnout, máme tady teda mapu Dwarven Company, jdeme dovnitř a máme tady teda introduction, takže nějaký teda uvítání. Jsem to celkem zvědavý, ty krásy, co tady teda jako na začátek teda jako budem dělat. Jdeme teda sem. Turn your music and sound volume up. Jasně, zvuky ty by se měl mít úplně totálně v pohodě, jako snad nastavený úplně na vysoko. Teda aspoň já v to doufám, počkej, to bych hlavně musel do těch zvuků. Aha, muziku nemám. Tak počkej, tak muziku si dáme teda na pád, jo. Aby jsme to teda jako měli jako, aby to nebylo jako, aby to nějak neřvalo, chápeme se. A nebo dáme to úplně, protože já už tam jako slyším nějakou hudbu. Fakt, že jo? Je tam něco taková, sice tichá, ale zajímavá hudba, jako, okej. Okay. This game has custom music, sounds and dialogue. Jestli tady budou dokonce i dialogy s nějakýma třeba těma trpajzlíkama, no tak to bude hodně hustý. Okej, okay, hele, mám jít asi teda, předpokládám, tady koukám, že dokonce i nějaká jiná voda, asi přetexturovaná, jenom ale nevadí. A mám jít prostě pokračovat dál tady tohletou uličkou, a asi předpokládám po tom světle, jako, logicky, že jo, po světle. A tady máme už nějakou věc, tohle to vypadá jako, že je nějaký důlní vozejk, ty kráso, nějaký drill. Wow, vypadá dobře, co tady máme v česce? Wrench, machine key a tunnel bore nějakou knížku. Operation manual, počkej, to je manuál podle mě k tomu vozejku. Start the drill by placing the key in the ignition, jasně. Aha, aha, ok, dobře, tak počkej, vezmeme tady ten klíč. Vložíme to do toho, nebo funguje to takhle, nebo ne? Počkej, mně přijde, že teď komentář teda, jo počkej, já to mám do toho takhle vložit, jako kdyby to byl prostě nějaký kůň. Chápeme se. Už to jede! Lidi, mě můžu takhle opravdu ničit. Ooo, tak to je top. Můžem cokoliv ničit, jo, by the way. No tak to je mega hustý, když teď koukám, že zatím je asi bedrock, jo. Dělá to zajímavý zvuky teda, ne, že ne, jako abych se přiznal. Wow. A to je hustý. A já předpokládám, že asi tady teďkom tady teda máme z tohohle jako asi vylézt. Počkej, já možná asi vyndám se ten klíč, aby to furt nedělal ten bordel. Já si ten klíč radši vezmu, kdyby náhodou, víte co. A máme tady i ten wrench, nevím teda k čemu bude wrench. Možná ten wrench bude k nějakému opravování jakoby těch strojů nebo něco takového. Hej, reálně nevím, ale... Co, ty krása, já jsem selek, jak hovado. Vypadá to, že jsme byli asi zavalený. Nebo aspoň, já si to teďko momentálně teda jako myslím. Nebo jako reálně nevím, jako co se stalo, ty krása, ale lekl jsem se jak hovado. Protože jak jsem měl to, ty zvuky na hlas. Dwarven Mining Company. Oh, ty krása, ne že ne. Ale lidi, jestli jste viděli pána prstenů, taky nevím proč, ale tohoto mě přijde prostě, jak kdyby to byl třeba Minas Tirith. Jako... No, Minas Tirith, no prostě, mám na mysli prostě takový ty doly prostě z pána prstenů, mi to úplně připomíná. To je úplně super. Teď jsem si vypadá to vzpomněl, lidi, řekl jsem blbost, ne že Minas Tirith, to je samozřejmě ten obří... palác, nebo prostě v Gondoru, chápeme se, ale prostě Morii. Morii mi to připomíná, totálně mi to připomíná Morii z pána prstenu. Lidi, pokud jste viděli pána prstenu, napište do komentářů a jdeme lidi dovnitř.
Wow. Na tohle to jsem teda fakticky zvědavý, že my vlastně vezeme tak do nějakého obřího dolu, nebo do obřího... Hello, recruits. Welcome to the Dwarven Mining Company. The old empire might have fallen, but we are on the rise. Your job is simple. Grab some tools and head down into the mines. Gather up minerals and come back here to the Great Forge to sell them. Our prices are remarkably fair. But why would someone like you need gold? To buy our products, of course. And what can these products do? They help you mine more resources to sell. As you see, it's very much a win-win. Lidi, tohle je top. Vidíte ty trpajzlíky. To ne, protože tady jsou taky trpajzlíci, ne prostě. A že on teď Tétra k nám promlouval a říkal, že vítejte noví rekruti, že jsme mu Tétra noví rekruti, kteří se přišli prostě vlézt do tohohle obřího paláce, do obří důlní štoly, že vlezeme mu Tétra do dolů a budeme mu Tétra minovat. A ty věci, co vymajnujeme, tak můžeme potom prodat, koupit si nové věci a zase rychlejc a nově prostě zase minovat, chápeme se, prostě klasika. Ale prostě tady teďko oni jako tady jako přivítali prostě, že jako vítejte nový rekruti a všichni tady jak mají ty bousy a takhle to. Ježíš, máte ty pasici, jsou fakt jako hustý, teda ne, že ne lidi. A tady máte dokonce i nějaký jakože obranáře, ty kráso, wow, to je top lidi, okej. Okay. Tubes are the quickest ways to navigate the forge, jump into Great Forge. Vidíš, vy to tam možná teďko nevidíte, protože tam teda mám webku, bohužel, už je to tak. Ale momentálně tady píšou, že tady tohle to je trubky, tady momentálně tohle ta věc, takže to je nejjednodušší cesta, jak se momentálně teda dostat do nějakého toho dolu. Tady máme teda toho hlavního rekruta, nebo rekrutera, chápeme se. A long walk to the Great Forge, jestli, tady máme teda dlouhou cestu právě k té velký peci. Možná to potom do té pece potom bude možná házet, no bo já reálně nevím, ale nicméně, my vlezeme tady do té trubky a momentálně jsme se... Welcome to the Great Forge. You'll find all of the Dwarven Mining Company official vendors here. Most of them are nice people. Mayhaps you should drop by and see if they need a hand with anything. Once you're ready to begin the job, head to the dome building down in the center. The elevator is one of the Dwarven Mining Company's most prized possessions. It's powered by ancient Dwarven technology. Frankly, nobody really knows how it works. Step inside and hit the lever to go to the underground. But remember to return to the vaults to cash in on your loot. Dobře, nicméně. On nám teda mudáčku tady řekl. Ten zase nějaký ten velký trpajzlík. Takže tady momentální chvíli, tohle ta zóna je jakoby, kde si můžeme právě nakupovat nějaký nový věci, jako třeba prostě nějaký lepší krumpáč, lepší prostě nějaký ty stroje na to minování a podobně. A zároveň tady máme dokonce i jakoby, koukám i banku. Počkej, tak dokonce můžu asi tady teda skákat do toho, tady koukám Bronze Bank, vidíte, že to je asi nějaká banka, předpokládám. Takže tam potom teda si taky určitě skočíme, že třeba nevím, možná tam můžeme jako si nechávat ty věci a budeme dostávat víc, nevím. Mechanical Marvels, okej, zajímavý. Co je tady? Gadgets and Gear, počkej, tak tam se koukneme prvně, protože nemáme ani žádný krumpáč, ani nic. Gadgets and Gear, tudy, okej. A dobrý den, pane. All right, fella, the name's Diggy. Diggy has everything you'd need. A dobře, prej se jmenuje Diggy a prej má všechno, co potřebujem. Ale tady má dokonce nějaký katalog. Ukaž mi katalog, co nabízíš. Ladders, rails, Diggy's got it all. Okej, má Night Vision Google, takže můžeme vidět v noci. Webgun, balónek, dynamit, firework rockets a glide stabilizers. To vypadá dobře, ne že ne, to vypadá dobře, hej ty kráso. A ukáž, můžu se tebe koupit, dobře. Silver coin. Nevím, kde tam potom sebereme nějaký coiny a takhle, že bychom si potom mohli koupit teda konečně pickaxe. OK, pak je tady super pickaxe, nějaký bronzový torčky, žebřík, bucket, rail, power rail, minecart, night vision, jasně, dobře, má to opravdu hodně. Opravdu hodně. Jinak my můžeme teda, koukám, že i jako chodit, že je ona i nějaká ženská, my můžeme jako i chodit jenom i takhle, že nemusíme furt jako chodit i jako nahoru, že můžeme stačí, když jenom prostě takhle jenom to obejdeme a tady bychom se měli dostat podle mě
Asi tady teda ne, ale měli bychom se teda dostat do nějakého toho druhého obchodu, chápeme se, jo? Že to nebude prostě jenom o tom, že musíme nahoru, dolů, jo, chápeme. Mechanical Marvels, jak jsem říkal, tady máme teda nějakého chlapíka, který vede asi něco s nějakýma strojema, viď? Inženýre. Jo, welcome, ale... welcome. Don't mind the rust. Dobře, za 32 silver coinů si můžeme koupit toho robotního psa lidi, tak to potom na to se těším jak sviň. Potom tady nějaký... My contraptions are crafted with care. Mě to nezajímá, Gábo. Mě to nezajímá. No, za gold coin můžeme získat Mechanical Storage Companiona. Předpokládám, že to bude nějaký dron, který kolem nás bude lítat a do něj můžeme vkládat různé věci. To si potom taky určitě koupíme. Cave Scanner, to se bude určitě hodit, to bude jak X-ray. Tunnel board, to teda reálně nevím. Warp drill, ok. Excavator, to tady mají taky super věci. Čum teda to, kolik těch věcí tady je? Good. Prostě super, kolik tady toho máte bohaté, až jako šílený, kolik toho tady ty krásové. Hele, ale dobře, nebudeme se tady teď tímhle tím zatěžovat, co tady všechno potom můžeme mít nebo nemůžeme mít. My bychom teda měli konečně jít asi nejspíš dolů a měli bychom teda trošičku minovat, ne? Tak jdeme dolů a jdeme minovat. That's nothing a fella like you can't handle. If you head deep into the caves, you'll be sure to find more resources. But you best keep an eye out. Few who venture that far ever return. I'm sure you'll be fine though. Once you've got some of that ore, head back into the Great Forge to sell it. Okay. No, nicméně, on nám teďko teda řekl, že jako si dáváme prostě pozor, klasika, nicméně, my tady máme dokonce teda takovýhle i ten vrták, takže to je super, že ho na začátek rovnou máme, že ho můžeme rovnou používat. Říkal, že čím dál půjdeme hloubš, tak prostě tím lepší materiály můžeme získat, takže potom třeba získáme diamanty nebo něco jiného. Tady se zároveň můžeme kouknout, co tady všechno máme, že tady podle mě budou nejen diamanty. Dokonce i tady vidíme, že co je legendární nějaký tady takhle bílej, nevím co to je, jo, tady třeba rare je diamant, jo, s redstonem, ale pak je ještě něco lepšího, takže tady fakt bude ještě něco lepšího, jsem to fakt zvědavej. A tady koukám, že můžete vidět, že jako kolik dostanete peněz za nějaký ty určitý orečka. Takže až si něco tady vyděláme, tak prostě dostaneme jako fakt jako hodně dobrý věci. Nicméně, my si na sebe můžeme teda dát nějaký oblek. Můžete zvědět, že mám na sebe takový jako kaťata, což je docela fajn. A máme tady dokonce minecart, máme tady dokonce nějaký raily, který potom tam můžeme dát, aby jsme teda nemuseli furt chodit, tak tam prostě hodíme potom ten minecart a přesně teda pojedem. A dokonce tady ještě máme nějaký torčky, wrench, jasně, miner head, máme lampu, dobře, dynamit a máme dokonce hammer, k čemu já nevím, jako ten hammer jako nám bude, to se jako potom dozvíme, ale nicméně, my už jdeme teda konečně lidi minovat. Co tady teda na začátek teda máme? Zde hodím teda torčku, aby jsme teda viděli. Máme tady samozřejmě coal hned úplně totálně na začátek, to se samozřejmě hodí, z toho určitě budou nějaký prachy. Nevím konkrétně teda kolik, ale můžeme to rovnou zjistit, kolik dostaneme. Co to tady je, ty kráso? Wooden spear? Dobře, tak to bych teda reálně nečekal, že tady bude. Máme teda coal, za 16 coalů získáme jeden stříbrňák. To mi přijde celkem málo, ne? Že ne, jako, čekal bych jako víc. Jinak koukám, že tady dokonce máme teda iron, takže ten bychom si teda taky mohli nahrabat. Z ironu podle mě dostaneme teda víc už teda jako peněz, teda alespoň já v to teda doufám. Máme teda teďko 6 ironů, já teďko ten spear si dáme sem, i ten hammer dáme sem, ať vidíme, kolik máme jakoby těch věcí, chápeme se. Sváně, z ironu kolik dostaneme teďko peněz? Za jeden iron, nebo takhle, za dva irony, teda mi to tady ukazuje, že získáme jeden silver. V tom případě už máme mu tady teda jistý 3 silvery, což je jako dobré, ne? Já si myslím teda, že jako určitě je to dobrý. Tady si hodím teda takhle ještě torčku, koukneme se sem. Vypadá to, wow, počkej, tak tady to vypadá, že to je fakt jako šíleně obří, jo. To se mi začíná jako celkem líbit, jakože jak to tady teda jako je šíleně obří. A jestli potom teda jako získáme nějaký jako větší prachy z toho, tak si budeme moci koupit nějaký ty stroje a bude to jako fakt šílený. A koukám, že tady máme dokonce i něco úplně totálně jiného. To je kopr. OK, to je jako další nová věc, co tady jako momentálně teda jako je. Jako to je novinka, to třeba jako v normálním Minecraftu vůbec jako není kopr. Tady je taky kopr, ty kráso.
Tak to je hodně hustý, že jsme vlastně už tečko v tuhle tu chvíli, co to tamhle je, jsme našli jako nějaký nový orečka. Co to tady je, lidi? Co to je, krtek? To je krtek, lidi! Zabil jsem krtka. Dobře, tak to bych jako reálně nečekal, že bych zabil takhle krtka. Nicméně, co máme tady toto, to je taky podle mě kopr, ne, to je iron, dobře. Hlavně nejhorší teda na tom je to, že teda všechno musíme tady teda osvětlovat. To je jako ta nejšilnější, že já tady skoro nic nevidím, jako na féra. Vy to teda možná vidíte jako možná líp, nebo já nevím, mně to přijde, že teďko co to jako vidím na druhý obrazovce, kde mám prostě jako by tu hru. Tak mi přijde jako, že to je prostě taky tmavý, ale tak to je jedno. Pak já to teda jako potom ještě upravím, abyste tam jako aspoň něco jako viděli. Ale je tady fakt jako málo světla, na féra je tu málo světla, tamhle koukám. Wow, počkej, chcete mi říct, že čím hloubš půjdem, že tam budou i jiný biomy? Tak to vypadá hustě, jestli tam budou i jiný biomy, protože čím to dáme, jsou nějaký houby, obří, ty krása, tak to bude hodně hustý. To bude mega hustý. Ale... nevím, jestli jste to slyšeli, ale mně přijde, že jsem slyšel jako nějaký zvuky takový, jakože ve stylu... jako kdyby tam prostě byly nějaký duchové. To není moc dobrý, lidi, jestli tam budou nějaký duchové, tak jako já tam instantně jako jdu pryč, jo, jako já instantně letím pryč a nebudu tam. Mě tam nikdo nedostane. Kolik tady mám ještě věcí, mám tady nějaký koul ještě, ne, nemám tady nic, ale vezmeme si to, dobře, jdeme dál. Koukám, že tady dokonce už můžeme teda použít i vozejky, že se těma vozejkama potom později se někam budeme moci jako dostat. V momentální chvíli si teda nemůžeme dostat teda jako nikam, což jako nevadí, máme tady teda hodně koulu, ok. Já tyjo si budu muset asi potom teda jako vzít asi teda nějaký ten stroj, ten, který je s tím vrtákem a prostě budu to tady jako projíždět, protože to bude takový jako nejjednodušší, že prostě nebudeme muset jakoby... to všechno dělat tím krumpáčem, chápeme si. Já si teďko pro něj dojdu. Ať teda můžeme prostě to tam položit a jenom prostě pojedeme dopředu a budeme prostě brát ty orečka rychle a bude to jednodušší. Mě by hodně i zajímalo, jestli třeba dostaneme i nějaký věci za jako samostatný kámen, jo. Získáme nějaký věci, podle mě jako předpokládám, že asi ne. Což je škoda. Nicméně, já myslím, že ten branch, jo, je právě k tomu, aby jsme to takhle zničili. A aby jsme teda jako potom ho třeba mohli položit i někde jinde. Takže toho využijem. A rovnou půjdeme, necháme to teda tady, asi můžeme teda vymajnovat. Já to teda do toho vložím do toho ten klíč. Tak, je to nastartovaný. A jedem, lidi, jdeme to tady teďko můžeme teda majnovat. I když teda koukám, že ono to vymajnuje jenom toto. Jenom právě ten kámen, který jako je k ničemu. A jinak všechny ostatní věci vám to tady nechá. No tak to je hodně ale dobrý, jako v tom případě jako, je škoda, co si budem, že vám to rovnou nevymajnuje prostě ty věci a že byste je měli instantně prostě ve svém inventáři a nemuseli byste se prostě furt o tom jako o to nějak jako řešit, jo. Je to celkem škoda. Já tady budu dávat ty torčky, protože já sám tady nic nevidím a předpokládám, že vy tady toho taky neuvidíte nic moc. Takže jo, jako je to dobrá věc, tady ten miner, ale lepší by bylo, kdyby to instantně vám to teda ty orečka dávalo prostě do toho inventáře a tak ho co se dá dělat, že jo. Tak, já dám teda ten machine key z toho, dáme si F5, že jo, klasika. Branche to samozřejmě zničíme, ať si to vezmeme do inventáře. A dám tady ještě torčku, ať vidíme. A jdeme teda namajnovat ty věci, co jsme si tady teďko, to je teda jako... víte co, prostě co jsme si tady takhle ukázali, že tady jsou. Takže tady samozřejmě ano, koul tady máme, možná co takhle diamant, ten diamant, to... nice? Ale no, i když to moc nice teda není, protože mám takový blbej dojem, že nám to teda nedalo dostatečný počet těch, toho koulu, kterýho jsme tady jako mohli si jako vykopat, takže radši teda to TNTčko tady teda jako jen tak házet nebude. Myslím si, že to je teda, on se jmenuje dynamit a mně přijde, že to je prostě klasický přetexturovaný TNTčko, který prostě když hodíte, tak potom, co se s něčím dotkne, tak instantně teda vybuchne. Aspoň já si to teda myslím, jo. Nevím, jak to teda jako vypadá. Ale myslím si, že to asi bude takhle. Nicméně, já to teda teďko tady teda vykopu tuhle tu štolu. A půjdeme to teda nahoru prodat.
uvidíme, kolik za to dostaneme teda peněz, protože mě by to teda reálně fakt jako zajímalo, kolik za to dostaneme prachů. A půjdeme si teda třeba koupit nějaký lepší gear, nebo uvidíme jako co a jak dál, ale jako na to se fakt těším, teda jako co a jak z toho teda dostaneme, jestli budeme schopný vůbec třeba už si koupit třeba toho robotického psa, nebo si to necháme až na příště. Hej, možná si to spíš asi necháme na příště, aby jsme teda jako měli jako něco příště, ale ten robotický pes by mohl být fakt jako zábavný. Myslím si, že jsme tady jako vzali asi všechny věci, vím, že ještě nějaký koul je tady, ale jestli to moc nechce kopat, protože, no i když jo, ono toho je málo, já jsem si myslel, že ono to půjde ještě vejš, jakoby, a že tady budu muset vyskakovat nějak, ale vypadá to, že to je v pohodě. Dobrý, máme toho teda hodně, ještě tady máme věci vlastně, soráč lidi, na to jsem úplně zapomněl, že tady máme ještě nějaký věci, tady hodně vlastně torčku, ty torčky si musíme nakoupit, ty budou hodně důležitý si myslím, protože těch bude potřeba opravdu hodně. Ještě se v rychlosti koukneme, jestli tady nemáme náhodou něco tady. Třeba hlavní, tady máme třeba ještě iron, ten si vezmeme, díky. No a jdeme teda nahoru a jdeme to teda prodat. Uvidíme, kolik dostaneme prachů, fakt jsem to zvědavej. Možná jestli teda nemám dávat tady do tohohle, já teďko reálně nevím. K čemu je tahleta věc, jo? Do tebe bych asi chtěl jako flákat, ukaž, co to je? Mechaniko storage kom... ten storage companion, my si ho kupovat nemusíme, cože? Tak to je hustý. Počkej, ale... tohle je trošku divný, lidi. Já teďko nevím, jak ho mám položit. Já teď fakt nevím, jak ho mám lidi položit. Mechaniko storage companion jako... No nevadí, hold, co se dá dělat prostě... Jsem to podělal, no, chápeme se. Tak jo, jsme teda nahoře, foyer je tamhle, foyer, co je foyer? Já předpokládám, že foyer je ten začátek, jak jsme tam byli. The mine, já potřebuji najít teďko jako the bronze bank, jestli to ta banka, jako tam to mám dávat ty věci, že tam to možná ode mě podkoupí, já teďko reálně nevím, teď fakt nevím. Jo, fakt že jo, teďku tady jsem přišel, už to tady vidím, jak to tady chtějí vykupovat. Mobilní banka, accessible safe anywhere, one time use, jasně. Tady můžeme možná teda asi, jo, možná, hele, když vlezeme k ní, dobrý den, slečno. Ty vykupuješ jenom essence powder, ne, ty vykupuješ úplně totálně všechno, tak počkej, tak já ti to tam hodím. Můžu tam dát, nemůžu tam dát tohleto, počkej, tak nejdřív teda koul, jo, začneme koulem. Jo, protože je 12, jestli, to mi dává logiku, tak, dobře, máme 4 silver coiny, a super, copper teď tady máme, dobře, díky, už těch máme 18, teď tady máme iron, ten je taky za 2, dobře, to je asi ale všechno, co momentální chvíli teda momentálně teda mám, no, takže teda jsme to teda jako nevykopali, mám teda jako 28 silveru. Což jako teda jako je teda nic moc, ne, že ne, jako čekal jsem teda, že vykopeme víc za tu chvilku teda, ale jako co si bude, my jsme kopali dneska opravdu jednou chviličku. Nicméně, ale co si můžeme teda za to koupit, by mě reálně zajímalo, tady máme teda Philosopher, cože, co to je, Rusty Anvil, počkej, vlezeme tam teda dolů, portneme se k tomu, ukažte mi, co je Rusty Anvil, to je upgrade. Jasný. Remember to visit an anvil to apply your upgrades. Okay, takže počkej, tej a blacksmith, můžeme mít nějaký armor. I sell good steel for good coin. If that's near what you're after, then scram. Dobře, mě by rádi zajímalo, k čemu je to kladivo, jako teda aféra, já třeba nevím, k čemu je to kladivo, ale příště já to... Then I waste my time unless you're willing to pay. Lidi, jo, tady vidíte prostě ty armory, ale my tady máme mithril. Proč si myslím, že mithril je právě zrovna z Pána prstenů? Je to možný, myslím, že jo, hej, chitin, dark ar, iron arrow, ty armory tady vypadají hodně hustě, kolik to stojí ty kráso? Kolik ty armory jsou docela jako drahý, ale? Wow, no, dobře lidi. To potom teda určitě si budeme kupovat určitě nějaký jako lepší armory, aby jsme teda mohli tady jako potom nějak třeba tam dole přežít, protože předpokládám, že tam budou asi nějaký monstra.
No, to bude lidi zajímavé. Já ještě lezu teďkom tady teďko sem. Potřebuji teda nějaký ty gadgets and gear, ano. Dobrý den, pane Mindre. Tady mám teda ten pickaxe. Pickaxe si mám nějaký ty tři. Držubu. Dobrý. Super pickaxe je za 16 silver coinů. Možná bychom se teda možná mohli koupit. Chtěl jsem teda ty torčky. Já si vezmu teda dva, ať máme teda další jako stack, chápeme se. Tak, máme jich celkem dost. No a já si koupím ten pickaxe, lidi. Já jsem strašně zvědavý, jak on ten pickaxe, jako, co to jako bude, hej, chápeme se. Aspoň bude mít víc těch pickaxeů. Podle mě bude strašně rychlej ten pickaxe, jo. Nemá na sobě nějaký enchant, ne, má 5 attack damage, akorát maximálně. Možná to bude ironový pickaxe. Všechny ty pickaxe, co jsme teďko měli, tak to bude silverový. Teda, silverový. Ty, kamenný, chápeme se. A teďko, co jsem si koupil, tak podle mě bude ironový. No, dobře. Lidi, já myslím, že tady to bychom asi, tady bychom to asi mohli ukončit dneska. Počkej, teď tohle by mě reálně zajímalo, kam se dostanem. Počkej, ono to nefunguje. Ha, už to funguje. Kam mě tohle to odveze? To mě fakt zajímá, jako kam mě to odveze. Počkej, možná to jenom do kolečka. Ne, to někam úplně... Tady to byl nějaký bug, asi evidentně dobře. Kam to... Jo, aha, jo, fakt je to jenom do kolečka, jak jsem si myslel. No tak nevadí. Lidi, to bude fakt všechno z toho videjka, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, hoďte like a uvidíme se když tak nějakého pokračování z téhletý mapy, protože musím říct, že mě to tím začíná bavit, že fakt jako čím víc toho nakopete, tím lepší máte věci a tím dál se můžete dostat. Vypadá to fakt zajímavé. Tak jo, mějte se a někdy příště. Čus.